přesvědčil do toho soukromého, abyste mi to mohli odevzdat. Protože byste se do toho mého kurzu zřejmě nepřihlásili. Je tomu tak? Prostě by se nepřihlásili. Patriku, můžeš nám říct, co tady děláte? Rozhodně mohu. Děláme Apple a Google Classroom. Libor před chviličkou předvedl Apple Classroom, já nyní Google Classroom a zrovna teď máme tu tvůrčí část, kdy účastníci si vytvářejí své vlastní kurzy.